Ahoj lidi, tady Matt a já vás vítám u dalšího Let's Play na FIFA 14, opět z Evertonu. Nejdřív bych rád poděkoval za všechny kladné komenty, za hezký přivítání zpátky a tak dál. Nejdřív než začneme, máme před sebou mega zápas proti City a příště bude proti Chelsea. To bych si chtěl postěžovat tady na tenhle ten anglický týden v Lidlu, protože to je šílený. Podívejte se, hrál jsem Evropskou ligu, za dva dny později hraju mega zápas v lize proti Manchester City, potom mám den volno a potom hraju zase proti Chelsea. A mám potom skoro dva týdny volno, takže tohle to fakt nechápu. FIFA by se měla trošičku probrat a dát mi lepší losy. No, dobrý. Tak jo, jdeme na to. Manchester City, co bych o tom řekl. Dělí nás asi 8 příček, protože vedou ligu, mám takový dojem. A my bychom si asi měli trošičku proházet sestavu. Jinak koupil jsem Janu Saje. No, tohle snad se rozeznáme, i když asi pochybuju, že se rozeznáme. No, musíte takhle. Je mi to líto, ale musíte takhle, protože jinak by to moji fanoušci na videu viděli velmi bledě. No, teď já bych to, to potřebuji nějak šikovně prostřídat, protože potřebuji, abych měl dobrou sestavu i jak na City, tak na Chelsea. Takže já tam šoupnu teď tohohle z toho Defilua. Dobré. Lukaku vydrží poločas. Tady za něj moc nic není. Hej more, nelaguj se. No tohle snad nějak to odkopem. Dobré, světová třída 5 minut. Deštivo. Deštivo. Ne, já nechci dešť. Kdo mě zná, tak ví, že já na dešti hrát neumím. Takže to je jasná jednička dneska. Jak doufám, že se vám teda díl líbil, byl jsem velmi, velmi rád za to, co jste psali, že jste byli rádi, že jsem se vrátil. Já jsem nikdy nebyl pryč, takže jsem se nemohl vrátit, ale tam pošlu centr, rychle to vrátím a oh shit. Takže vlastně, když jsem nebyl nikdy pryč, tak jsem nemohl být ani nikdy zpátky, takže to je logika. Jak od Jary Bosáka, že jo? Ale... No, první zápas nám moc nevyšel, takže doufám, že tady ten už pokročí, ale... já jsem od té doby hrál docela za kamerou, chci hrát za kamerou, protože... Nechci hrát jinou kariéru. Chci hrát jenom jednu, protože za chvíli vyjde FIFA 15, že jo? Nevím teď kdy přesně, ale... Kdybych hrál za kamerou, tak asi ani nedohráme sezónu. Takže hraju každý zápas, nesimuluju nic, ale hraju. A uvidíme. Zatím se jako, nedařilo se, ale už se začalo dařit. Byli jsme slabší týmy. Dva zápasy v evropské lize skončily 3 body, 1 bod. Tak uvidíme a nechci nějak k tomu předbíhat, ale doufám, že se udržíme a uhrajeme poháry aspoň. Ale mám pocit, že příští sezóna bude velice těžká, protože nemám tucha, kolik dostaneme peněz. Peníze budou asi od toho, jaký budeme mít úspěchy, takže doufám, že budeme mít dobrý úspěchy a budeme mít dostatek financí, aby jsme mohli aspoň posílit, protože naši útočníci vlastně, máme Lukaku, pak tam je ještě jeden, nevím teď jak se jmenuje, Doje něco, z toho, z Monaka, taky na hostování, máme většinu hráčů na hostování, a Barkley, shit, to jsem podělal. Nevadí. Zatím se to plácá uprostřed hřiště, tak nějak nesmíme si ty pustit do ničeho. Musíme poctivě bránit. A potom náš Lukaku, to je tank. Důraz tam byl. A máme nám to přineslo i vytížený ovoce, ale... No ano, asi ty dneska hraje s rozhodčím, jsou taky takový černý.
A už jsem asi zamotaný, už to tam asi padne. Už je to moc blízko branky, teď musíme přerušit a nebo dostat balon pryč, protože už to smrdí golem. Dobrý, je to tam dobrý. No. Dobrý, 0-0, super výsledek zatím. 30. minuta. Šanci jsme měli. Myslím, že i dvě jsme dokonce měli šance, takže to je paráda. Dvě šance. 30 minut, City se ještě k ničemu nedostalo. Aby řekl, že v tady těch zápasech, když hrajeme za menší kluby, není důležitý si vypracovat šanci, ale dokázat to, aby si soupeř šanci neudělal. Tak. Miller, Touré, Nasri. Tady je to taková předávačka. Nasri, bacha na něj. Super. Bej níz a pojď. Zabal to. To je taky na hostování z Barcelony tady ten týpek. Prostě mě tady hrajou, no, nevím, prostě bude to těžká sezóna další. Pochybuju, že mě tady většině hráčů prodlouží hostování, protože se velice zlepší během té jedné sezóny. Nabij mu to sem. Máš záda, vybojuj balón. Oh, šajze. Možná by to chtělo vypálit za vápnem pořádnou dělovku, ale... No, to bylo čistý. Terén si o to říkal, takovýhle se oboje. Ještě máme tři... Oh, pozor na to. Teďka si ty dostalo výhodu. Ber je pomalej. Výborně, takže první půl je za náma. Řekl bych, že výsledek zatím přijatelný. Nadmíru spokojený i s výkonem, co předvádíme vlastně, ani jsme si ty k ničemu nepustili, neměli ani střelu, pochybuju, že měli střelu. Nebo? Měli? Neměli nic a my jsme měli tři střely na bránu. Teď to tam prostřídám, potřebuji, aby měl hráče i na tu Chelsea trošičku ready. Hlavně hráče, na kterých stavím. Tady Traore, tak je na hostování. No, dobré. No, Lukaku tam ještě chvíličku asi může bejt. No, já jsem si měl hlavně dát nějaký hráče z toho, z rezervy, ale to nevadí. To neba. Hlavně bacha na to, aby hned první šance, kterou oni budou mít, aby neskončila gólem. Hezky gól má vyčetl. A my to můžeme teď rozjet. Lukaku za beky. A tohle je docela slibná šance. Otražený balon. Je tam. Zhovna jsme upláceli bič. Pozdě jsem střílel, ale štěstíčko tam hraje důležitou roli, štěstíčko. Paráda, držíme to aspoň. Teď to udržet. Já jsem teď hrál Evropskou ligu, tam jsem taky dal úplně náhodného góla. A za dvě minuty jsem ho dostal zpátky. Taky náhodného, takže... Ale, takže tak no. A nejvíc mě trápí to, že asi Lukaka v další sezóně asi nebudeme mít, protože už teď je nejlepší střelec a pochybuju, že takovýho hráče pak pustí ve FIFA hostovat. Mourinho by si měl asi zapnout FIFA a vyzkoušet si to, aby pochopil konečně.
Ale uvidíme, no, uvidíme. Barkley odehraje si celý zápas, on je sice jako už žlutej, ale Jano Zaj může odehrát zápas proti City. Tá, proti Chelsea. Lukaku dolů, potřebuju, aby byl na další zápas ready. To je vlastně asi můj největší tahoun. Teď se asi neměl sprintovat a měl jsem se to jenom potáhnout volným klusem, ale to by mě asi obrali o balóna. No. Je to sporný, no. Barkley, pojď. Pojď dojeď ho. Ah. Balón se vracel zpátky za beky, Barkley tam zůstal, no bože. Malinký offside, no. Centimetrový. Traore, ježišmane, to bylo přes balón, teď chuje. To je rasista, tyhle. Jako bylo to tvrdší, ale byl tam balón. Thiago Silva, oni koupili Silvu, ty bláho, ty se maj. Taky bych chtěl kupovat takovýhle hráče. A já si budu kupovat Jardu Kužela a takovýhle špilmachry. Já už nemám vlastně kam spěchat, já už tady můžu si klidně dávat tyky taká, vole. Krásná klika, ne? Barkley. Traore! Co jsi to nedal? Ještě, že to bylo offside, ty vole. Ale stejně. Takovou tutovku. Jako já vím, že to bylo offside a stejně, ale... Tohle se musí dávat, i když se to nemá dávat, jako. To by bylo paráda, kdyby jsme přidali ještě jeden gol, to už by se City asi nezvedlo, ale bacha na tohle. O, nasry nás tady vyškolil tři hráče na pětníku. Touré, krásný blok. Zabij ho. Super. Ježiš, ten tlak úplně sílí jako prase, doufám, že to i vy vidíte. A nejenom moje prsty to cítí. A hlavně bych to potřeboval uklidnit a ne furt to takhle jenom nakopávat pryč. Protože oni ho pak zvednou ten balón a jedou dál bomby. Čeko, výborně. Traore, hlavně to nepodělej zase. Ten je marnej. Ruka ne. Výborně, rohem. Tak, zakruj ho tam. Moc dlouho jsme čekali, ale už je to jenom 8 minut, teď už to musíme přežít. Stavej. A je a Touré, to je v prdeli. O, golman nás spasil. Why not? No, nikdo nechtěl založit útočnou akci, tak musel golman. Barkley, pojď. Synku, ale tohle to si... No, nevadí. Vyhrajeme ten souboj, výborně. A... Tak.
2 minuty, to už musíme udržet, i kdybychom byli úplně tuhý. Koupíme si autobus, karosa, vyrobíme autobusy a postavíme tam. A teď můžeme přidat další gol. Vrať to! Dávej to! Ježiši, ty vole! Nemocnej úplně ten. Traore. No, jak se jmenuje. Ty kráso. To nevadí, body jsou doma. Voškubali jsme si ty u nich. Ale tohle je brutální úkop, Arkli. Přestřílili jsme. Sice větší držení balonu, ale na to se nehraje. Výborně, výborně. No. Od nás odjíždí snad někdo? Sakra. Sakra! No tak jo, od nás docela odjíždějí lidi. Ale to nebudu kvůli němu upravovat sestavu, jinak jsou unavený na ty repre. Hele, už jsme pátý, už se hrabem, dokonce jsme před Chelsea, takže nevím, jestli ten zápas Chelsea bude nějaký extra, ale každopádně Newcastle je vysoko, se kterým jsme vyhráli. No, jako, myslím si, že bychom se mohli kvalifikovat do té Ligy mistrů, uvidíme, jak se to vyvine. Je teprve začátek sezóny, ale je sranda se podívat na United. Sorry. Já myslím, jako, že to je docela... No, docela i reálný, jo. Ne, nebudu tady hejtit, protože já takový nejsem. A hele, přišla nám zpráva od scoutů, takže jdeme checknout scouty. Ani nevím, co jsem si o co jsem si požádal. Jdeme na to podívat. To nechci. Handley, pravý obránce, myslíš si, že bude dobrý? Tak ho sleduj, jo. Levý záložník. To je na hovno. Nechci u tohohle útočníka. Jason Love, nemám rád Love. O, ale tohle chci. O, tohle chci. Nechci. Danny Simpson. Kde máš Homera? Starý. Já jsem si tam dal věk do 25 a přijde mi tohle z toho. No. Nevadí, zatím jsem si vybral dva hráče, který budu dál sledovat. Ukončím to, doufám, že se vám ty lidi líbili, si ano, určitě ho olajkujte, jestli ne, tak dislajkujte a mějte se hezky. Čau!